Šanionine, tvůj orlí dráb zničil mou školu Hadí pěst a zabil tisíce žáků. Nikdo nepřežil. Teď poslyš, naše školy nemůžou existovat společně. Orlí dráb pokoří váš bojový styl Hadí pěst. Já jsem mistrem školy Hadí pěst. Porazím tě. Sám dobře víš, že tvůj styl Hadí pěst nemůže nikdy orlí dráb přemoci. Ve jménu svých předků nepřestanu s tebou bojovat. A až zemřu, přijdou další mý následovníci. Pokud vím, jsou jenom dva. Pai Chai Ching a tvůj syn. Ti jediní přežili. Správně. A pokud bude Pai Chai Ching naživu, bude žít i Hadí pěst. Znovu povstane. Zabiju tebe i Pai Chai Chinga. Kde je Pai Chai Ching? To se ode mě nedozvíš. Najdi si ho. Pai Chai Ching. Nashledanou. Tak se mu to řekl. Naschled. Naschled. Sakra, komáři zatracení.
domu. Mám vás. To je on. Dluží mi nájemné. Jenom se nebojte, pane. Já vám všechno zaplatím. O tom se nebudeme bavit. Naval prachy, hm? Ne, ne to ne. Kde máš prachy? Prohledej ho. No. Už dost, co blázíte, chlapi, no tak. Co je to? Agane, podívej se do toho košíku. Pozor, to nedělejte, to... Aha, to je had, no? To je had, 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 had. No tak, dávejte pozor. Stůj, Pajčaj Čingu, stůj. Paka, to mám na rýži. Tak co, chutáni? Budeš mít škarený modřiny. Co to? Chceš mě zabili? Nazdarec. Prvič. Hej, stůj! Co je? Tamhle ten napadl nás a má u sebe hada. Hada? Já! Se tady ulejváš? Ne, neulejvám, já tady umývám. A ještě na mě leješ vodu? Promiňte, já nechtěl, promiňte, já vám to utřu. Nech toho! Ne. Já ti... já vím, jak na tebe.
uklid to. Snad odnaučí ulejovat se. Ha? Mistr je pryč. Tak já a Lee ho zastoupíme. Dnes vás naučím dračí pěst. Tímto stylem přebijete až 10 mužů. To určitě. Správně. Dračí a tygří pěst. Ano. Já a učitel Lee vás naučíme dva nejlepší styly. Tygr. Dobrý den! Ticho! No tak! Jasný. Ticho! Co je tady křiku? Přestaň! Ticho! Čimfu! Čimfu, pojď sem! Pojď k nám! Co je vám k smíchu? No tak! Co je vám k smíchu? Ticho! Takže, teď nejdůležitější věcí je rychlost cíla. Jasný? Jasný. A teď vás naučím zlatý dračí dráp. Do střehu. Vidíte, nekryje si břicho. A je to. Jasný? Jo, jasný. Jo. Tak fajn. A teď je na řadě lovící tygr. Napřáhni ruku. Ha, tuhle ne, tu druhou. Ha, zase je nekrytý. Aha. Měl by si zdávat větší pozor. Dobrý ne, co vy na to? Zapamatujte si, co jste se dnes naučili. A procvičujte dál. Tak do toho. Tak, trénujte, trénujte. Čimfu, už jsi zase dostal výprask. Nemůžu ti nějak pomoct? Na chvilku si musím odpočinout. Já jsem obdivovatelem kung fu. Pro vás.
O, díky. O, pane, patří vám půlka města. Obchody s rýží, čajovny, pohřební služba, víc jak 20 obchodů. He? A váš syn je vidět, že má dobré bydlo, je vypasený jako prasátko. O ne, jako malý bíček. No, ale když nebude trénovat, tak mu ochabnou svaly. No, má velké možnosti. Toho by se mělo využít. Pane, využijte toho. To je pravda. Vím o tom. Něco by měl dělat. Chci, aby můj syn začal navštěvovat školu a naučil se kung fu. A to jste na správném místě, pane. Tohle je malé městečko, ale máme zde spoustu škol. Hodně z nich je špatných. Ale naše hongvejská škola je nejlepší. O tom není pochyb. Vážně? Jste si jistý? Ochu, a ty ne? Podívej. O, poslyšte. Na ulici jsem viděl, jak kluci rozbíjeli cihly. Fantasticky. Umí to i ti vaši? A, to je pro ně hračka. Lune, ukaž tady pánovi, jak rozbíjíš cihly. Jo, cihly. Je to náš nejlepší učitel. Váš syn bude v dobrých. Počkat! Moment! Zvládnete to? Jistě. Proč ne? Proč ne? To je úžasný! Co mi na to? To je jednička! To je, ano. Je to snadné. Všechno chce trénink. Jeden jeho žák dokonce vyhrál místní přebory. Vážně? To je paráda! To je! Tak co? Líbí se ti tady? Ano, tati. Chci chodit do této školy. Dobře. Zítra ho přivedu zpátky. Jistě. Teď už musíme jít. O, jistě. Počkejte. Lune, pojď sem. Hosté už odcházejí. Přesvědčil jste mě. Ano, přijdeme zítra. Ano. Naschledanou. Pane Lune, vynikající. Děkuji, děkuji. Tati, podívej se, co jsi udělal s tou rukou. Takové učitele nechci. Tati, pojďme se podívat do jiné školy. Pojď. No, dobře. Hej, za ním vás. Stojte, neodcházejte, prosím. Neodcházejte. Hej, neodcházejte, počkejte. Zalezte. A tak proto jsem přišel o kšeft. Kvůli tomu žebrákovi přinesl mi smůlu. Hej, vykopněte ho. Jeden dětku, co se tady povaluješ? Vypadni odsud. Co je? Přestaňte! Proč toho staříka všichni bijete? Ty ho znáš? Kdo je to? Ten? Ten je z hangtajský školy. Co? Z hangtajský školy? Na něj! Jasně! Není vám nic? Ha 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 ha
Dobrý. Prosím, přestaň. Nikam nechoď. No tak, nechte toho. No, nechte toho. No. Co chcete? Bůh říká, když ti někdo udeří na pravou tvář, nastav levou. Vážně? Nastav levou tvář. Uhodil jste mě. Bože, on zřešil. Tady kousek. Nejsi raněný? Ne, já jsem zvyklý. Vážně? Jo. Tohle je zadní vchod do hantajské školy. Pojďte, uvařím vám čaj. No tak, pojďte. Tohle je zadní dvorek. Je tady klid, sem moc lidi nechodí. Já bydlím tamhle. Ahoj, Číčo. To je má kamarádka, dědo. Má mě ráda. Číčo, pozdrav pána. Pozdrav ho. Vidíte, pozdravila vás. Dědo, sedněte si. Prosím, tady je čaj. Co je? Nedáte si? Musím počkat, na mě je to moc horký. Přinesu vám chlazený. To jsi ty. Tohle je náš novej kuchař. Vaří skvěle. Abys mě nepřechválil. A to je? To je můj příbuzný. Hele, mám hlad. V kuchyni se něco najde. Jděte dovnitř. Dobře. Já musím obsloužit hosty. Pane, nechci se nijak vychloubat, ale máme nejlepší učitele ze všech škol v okolí. Všichni žáci mají vynikající výsledky. Pevně věříme, že jste nejlepší. Určitě. Já jsem slyšel, že nejvíc žáků posílá na přebory Vejvůdská škola. A vaše škola? To nic není. Oni tam sice poslali žáky, ale náš mistr je tam přizvaný jako hlavní porotce. Pokud váš mistr dělá porotce, tak to musí výtečně ovládat kung fu. Jistě, že je nejlepší. A kolik rozbije cihel? Kolik cihel? Takové věci u nás neučíme. U nás se učí skutečné kung fu. Mladý pane, mám tušení, že z vás bude dobrý bojovník. Na první pohled vám to pálí. Zůstaňte u nás a brzy se z vás stane bojovník první třídy. To myslíte vážně? No jistě. Hej, Lao Chongu, podívej se, kde je Ching Fu. Ano. Poslušte si. Tak chlapče, jak se vlastně jmenuješ? Já jsem Ching Fu. Narodil ses tu? No, ne, já jsem sirotek. Mistr Hank se mě ujal. Říká o mně, že jsem hloupej prostáček a tak tady nedělám nic jiného než poskoka.
A jak se jmenujete vy? Já? Chinfu! Volá tě učitel Li. Hele, zůstaňte tady, já za chvilku budu zpátky, jo? Mm-hmm. Moment. Mm-hmm. Tenhle mladík je syn Chinsena. Je tady u nás teprve měsíc, ale vede si skvěle. Ještě pár dní a bude naprosto dokonalý. Pane? A teď? Vidíte tady toho kluka? Je to opravdovej silák. Oh. Ej, poslyš. Ty a tady Chinsen nám teď předvedete malou ukázku. A ne, aby se zbránil. Jasný? Můžete začít. Do boje. Prosím. Necháš to? Jasný, nebo ti učitel ukáže. Dobrý. Stačí. Chinfu, to nám stačilo. Můžeš jít. Tati, to bylo ohromný, chci tady zůstat. Tak dobře. Chinfu, co se stalo? Nic. Nic? Teď vidím, že ses popral. Já se nepral, ale... Víte, ono je to tak. Chinfu je v hangtajské škole takový otloukací panák. Jak je to možný? Já vím, není to fér. Ale takový jsou metody našeho nového učitele. Co myslíš? Dokážeš mi tu misku sebrat? Zkus to, já myslím, že ne. Tak pojď. Ha ha ha.
No. Dědo? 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 Je pryč. Ahoj, Číčo. Toč se po mých stopách. Používej obě ruce, obě nohy, buď mrštný jako kočka a jako vrba ve větru ohýbá své větve, ohýbej i ty své tělo. Co je to? Toč se po mých stopách. Používej ruce i nohy. Chci něco naučit. Zkusím to. Thank you.
Smilujte se nad starým ubohým. Podarujte ubohého starce. Smilujte se. Přicházím k vám ve jménu Boha. Ježíš vás spasí, pokud v něj věříte. Smilujte se nad ubohým starcem. Co je? Vypadněte odsud! Nemám čas na žebráky! Jděte! Jděte, slyšíte? Škeble jedna stará rybničná. Dobrý den. Co si přejete? Jste hříšnice. Pokoušíte Boha v jeho dobrotě. Jste nevděčné stvoření. Cože? Ty ďáble jeden! Neříkej mi hříšnice! A zmizni odsud! Ale Ježíš vás ochrání. Co? Ochrání mě? Tebe ať ochrání! Tomáš! Tomáš! Utíkej ty ďáble! Ať tě tu nevidím! Děkuju, jste moc laskavá. Jedině Bůh spasí vaše nečisté duše. Obraťte proto své nevěřící srdce k Bohu. Jedině Bůh vás spasí. Otevřete, otevřete. A, jdete nějak brzy. Paní, řekněte, věříte v Boha? Bůh vás ochrání a přinese vám potěšení. O, potěšení, to jo. Tak to jste tady správně. Naše děvčata vás potěší. Pojďte dál. Pojďte. No tak, děvčata. Pojďte sem. Máte tady hostu. Ano tak. Ježíš, pojďte dál. Pojďte. Pojďte. To já. To ne. Je tu někdo? Ale co pak? Ty odcházíš? Nehledáš Čao Čičina? Ne, ne, já nikoho nehledám. Přišel jsem pro almužnu. Tak ty jsi žebrák, he? Něco ode mě dostaneš. Já tě poznal, Pai Chanchingu.
Maminko! O, tati! Dobrý den, rád vás vidím. Posaďte se. Díky. Tak co, řekněte, jak to mému synkovi jde? Váš syn je skutečně obrovský talent. Tvrdě na sobě pracuje celý den. Pevné břicho, rychlé nohy, tvrdé pěsti. A já vám říkám, z toho kluka bude vynikající bojovník. Vážně? Jistě. Už jsi bojoval, chlapče? Ne, zatím ještě ne. Vy byste rád bojoval. To zařídíme. Čimfu. Skvělý. Čimfu, tady máš soupeře. Opatrně, jasný? Ale dávejte pozor, abyste ho nezranil. Připravit. Teď. No, vidíte, pane, jak máte šikovného syna? Ano. Tak, co je? Já ti ukážu, nebo já tobě. Teď pozor, tohle je dračí a tygří pěst, zničím tě. Pane Bože, to je strašné nadělení. Pomůžu vám. Trajte. Pojďte. Vy! Jak jste se mohl obovážit? Promiňte. Vy podvodníku jeden! Pane, pozor! Synku, tady nezůstaneš. Přestoupíš do vůdcké školy. Ale pane, dejte mi šanci, vysvětlím vám to. Tak tohle, to bylo chytrý. Takhle mě znemožnit. Stávej. Dneska jsi bez jídla. Thank you.
Dědo! Dědo! Co je? Co je? Dostal jsem se do léčky. Nebojte, odvedu vás zpátky do města. Čidfu, ne. Musím se schovat, aby mě nenašli. Dědo. Dědo. Tady. Pijte. Ještě. Jsme tady. Tady bydlí Čao Čičin. Nemáš tušení, jak dlouho je pryč. Měsíc. Pai Chai Ching je raněn. Ale i přesto bude hledat Čao Čičina. Jsem si jist, že tady pro něj nechal vzkaz. Jo. Obraz je starý, ale nápis nový. Ten, kterého hledáte, je v nebi. Dědo. Tak co? Jak je? Je vám líp? Jo, už je mi líp. Je to lepší. To jsem rád. Měl jsem o vás strach. Dám vám medicínu. Znáte. To vám pomůže. Činfu, jsem ti zavázaný. To nic. Konec konců jsme přátelé. Naučil jste mě, jak se mám bránit. Je to tak? A už jsi to zkusil? Jednou. A učitel se rozlobil a zbyl mě. Oho. Činfu, řekni. Nechceš se naučit kung fu? Jasně, že chci, aby si na mě už netroufal. Dobře, ale pak mi musíš slíbit 3 věci. Jo, klidně, slíbím cokoliv. Za prvé, neříkej mi učiteli. A proč? Protože jsme dobří přátelé. Za druhé, nepoužívej nikdy kung fu, pokud to nebude nutné. Tak dobře. A za třetí? Za třetí. Když uvidíš, že s někým bojuju, nesnaž se mi pomáhat. To nejde. Když vás někdo napadne, musím vám pomoct. Nesmíš.
Slibuješ? Dobře, slibuju. Co mě naučíte? Styl hadí pěst. Ahoj. Jak se máš? No, vem si. Tvůj pán se vypařil a nikdo neví kam. Musíš mít hlad. Postarám se o tebe. Thank you.
Si teda vážně koleduješ? Pane, musíte být unavený. Čertu s tebou! Musíte být opatrný, pane učiteli. Já jsem vždycky. Ty idiote. Ty grázle. Já vám říkal, ať jste opatrný. Jste v pořádku? Nejsem. Co jste zač? A co tady chcete? To vám povím. Vyhrál jsem 3 šampionáty za sebou. Všechny školy mi gratulovaly. Až na tuhle vaši. Ani jediné slovo. A, no a co? Chci vás naučit slušnému chování. To myslíte jako nás? Přesně tak. Kdo jde první? Nějak si troufáte, abyste nelitoval. Ano, to my naučíme vás. Jo. Yeah. Tady ten se vás ujme. Co? Jdi na něj. Huh? Pane Lee, vy jste velevážená osoba. Jo. To bych si nedovolil, to nejde, vy máte přednost. To máš sice pravdu, ale já jsem šlechetný člověk a proto dávám přednost tobě. Ne, pane Lee, až po vás. Ale kde pak? Až po vás. Prosím. Až po vás. Ne. Dost. Zvládnu vás oba. Naraz. Od pasu nahoru je váš. Ty jdi po nohou. Jo. A teď spolu. Oh!
Aspoň víte, proč vyhrávám všechny šampionáty já. Tak co? Nebudu používat ruce. Bez vás. To bylo fantastický! Jdeme do anglické školy! Jo! Jo! To je správná škola! Za mnou! Jdeme! Je mi líto, tady nikdo není. Je zavřeno. Pane Hangu. Chlapče, kde je učitel? Je tam. Zmlátili ho, pane Hangu. Počkejte. Hejzo. Pane Hangu, byste se vrátil, to nás těší. Pane Hangu, jestli nemáte co na práci, můžete mi dělat asistenta. Jsem tady proto, abych vás vyzval k boji. Pane Hangu, to je omyl. Já jsem vaše žáky nenutil, přišli sami. To je mi jedno. Je to vaše vina. Říkám vám na rovinu. Za to mi zaplatíte. Když je chcete, tak si je klidně odveďte. To si pište, že si je odvedu. To vám slibuju. Když tak strašně toužíte po boji, jsem vám k službám. Pozor! Činfu, ustup. Jo. Šéfe, to je skvělý. Myslel jsi, že jsi hrdina, ale jsi nula. Pane. Zůstaňte. Ten mu to nandá. Pane Hangu, to všechno je moje vina. Takže jsem vám k dispozici. Pane, pozor.
Je to třída. O, stop. Náš nový šampion, je to tak? K vašim službám. Nikdy nepoužívej hadí pěst, pokud to nebude nutné. To je má podmínka. Rozumíš? Zabít nebo co? To se opovažuješ, chceš si to rozdat? Ne, nechci, já ne. Nechci bojovat, nechci. A co ta bota? Tak dost, nechte mě. Ty si troufáš, tak se ukaž. Co je to za styl? Co pak ty nevíš? To je kudlánka nábožná. A tohle je hadí pěst. Tak pojď. Hadí ušknutí. Činfu, ustupte. Páni, je vidět, že když se naštve, tak umí bojovat. Říkal jsem ti, ať mě necháš. Můžeš se pohnout, co? Musím uznat, že ti to vcelku jde. Ale nemáš žádnou výdrž. Jakmile jsi na zemi, přestáváš se snažit. Pěsti už nestačí, co? Já! Hadí úder!
Já jsem jedovatý had. A tohle je trefa do hada. Dobrý, dobrý. Pane, pojďte. Čimpo je hvězda, zpátky do jeho školy. Jo, zpátky. Jasně, jdeme. Počkejte. Zpátky do školy. Jdeme. Jdeme. Čimpo, musel jsem nutně odejít. Nechal jsem ti knihu o hadí pěsti, pečlivě ji prostuduji a všechno si zapamatuji. Dědo. Dědo! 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 Kde je? Kdo jste? Ty hledáš toho staříka, že jo? Já... Ano. No. Já taky. Vážně? Co mu chcete? A co mu chceš ty? Je můj... Můj... No... Je tvůj učitel. Ale... Mně taky můžeš říkat učiteli. To jako, že vy dva jste kolegové? Správně. Lžete. Vážně? Stojící had. Hadí tvář. A to učitel taky zná. Vypadá to stejně, ale to je vše. Hlupáku, nevěříš? Tak pojď, vyzkoušej mě. Já? S radostí. Techniku ovládáš skvěle, ale ne natolik, aby si mě přepral. Už jsem tě přesvědčil? Ještě ne! Ještě ne! Ještě něco? Jo, jasně. Hmm.
A teď to taky znáte. Jste můj učitel, nechtěl jsem vám ublížit. Teď už na to kašlu. Trefa do hada. To není jenom tak. Had krade perl. To je těžký. Učiteli, to bolí, to bolí. Už dost, už dost. Pane, jak to, že odvrátíte každý útok? Ty nevíš? To proto můžu být učitelem. Ale vy jste jiný než ostatní. No, to je tím, že máš ještě co dohánět. Budete mě učit? Zeptej se nejdříve svého učitele. A vůbec, kde je? On odešel. Odešel? A kam? Nevím, ale brzy se vrátí. A to je kdy? To mi neřek. Víte co? Až přijde, dám vám vědět. Dobře. Ale neříkej mu, že jsem tady. Chápeš? Chci ho překvapit. Ano? O, jistě, jistě. To je divný. Je lepší než děda. Kniha. Kočka ji roztrhala. Hodná Čiča. Skvělá. Pěkně si ho vyřídila, Mindo. Máš pořádně ostrý drápky. Přemůžu hadí pěst kočičím drápem.
čelo, Čiči. Čang měl pravdu. Říkal, že sem přijdeš. Paj, Čačingu, málem si nám uprchl. Ale nakonec jsme tě chytili. A teď si zemřel rukou Čao Čičina. Vážně? To si vážně myslíš, že je tak snadný mě zabít? Kde to? Díky, já nepotřebuju obývat. Tak si hodný. Dobrý den. Kde jste byl? Něco si zařídit. Proč jste mi nic neřekl? Bylo mi smutno. Mně taky. Tady máš čaj. Už jdu? Díky. Yeah. Je to horký. Dík. Jo, a hledal vás jeden člověk. Oh, kdo pak? Znáte ho? Znám ho? Kdo je to? Zůstaňte tady, hned jsem tu. Pak vám to řeknu. Jste vy, běžel jsem pro vás. Učitel se právě vrátil domů. Zavedu vás k němu. Pojďte. Tudy. Posmějte si, je na dvorku. Nic se mu neřekl. Tady je. Dědo? Dědo? Tady seděl. Dědo! Dědo! Stůjte! Kněz? Já nejsem žádný kněz. Jsem bojovník. Z Ruska. Cože? Vy nejste kněz? Najal mě orlí dráb, abych zničil hadí pěst. Můj pán tě tak trochu podvedl.
Předstíral, že je kolega tvého učitele, aby se k němu dostal a mohl ho zabít. Ty zrádče. Ale ty byli noví. Čajčingu, mám tě. Teď už mi nikam neutečeš. A to opravdu? Snad si nemyslíš, že tvůj orlí dráb dokáže každého porazit. To je holý nesmysl. Ale ano, myslím. Mám lepší techniku. Skoncujeme to. Tvé dny jsou jednou provždy sečteny. Moc si na mě nevyskakuj. Já se tě vůbec nebojím. Jsem odhodlán tě za každou cenu porazit. Jo. Tak se připrav, že bojuješ naposled. Nemůžeš? Mám dojem, že náš had brzy zemře. Nač máš ten kámen? Ty zrádče, podvedl jsi mě. Hrál jsi na učitele, ale já vím, jak to je. Vidím, že máš, chlapče, kurá. Přísahám, že s ním zabiju i tebe.
Neubližuj mu. On není můj žák. Nech ho na pokoji. Správně. Nejsem jeho žák. Ale on je můj učitel. Je mi jedno, jestli jsi jeho žák nebo ne. Ale každé, kdo ovládá techniku hadí pěst, každého si najdu a zabiju. Vážně? Dědo, on je blázen. Činfu, na něho nemáš. Uteč. Ale přece vás tu nenechám. Já mu ukážu. Grázle. Ty zpratku jeden malej. Jestli chceš, klidně ti vyndám zuby. Moje zuby? Tak pojď. Dobře. Tahle technika to není hadí pěst. Co je to? Kočičí trap. Činfu, to bylo něco. Ahoj. Kde se tu bereš? Já jsem netušil, že jsi tak dobrej. To je bezva. Kde ses to naučil? To mě naučil děda. Skvělý. Skvělý. Ne, to je hračka. Stejně je to jedno. Ten čaj, co jsem vám uvařil, ten čaj byl totiž otrávený. Během několika minut zemřete. To přísahám. Vy nevíte, že patřím k orlímu drápu. A ty nevíš, že mi horký čaj neradí. Vylil jsem ho. Já.
Čimfu, jsi chytrej kluk, zkombinoval z hadí pěs a kočičí kráp a funguje to perfektně. Ale to jméno kočičí dráp, to mi nějak nesedí. Tak vymyslete jiný. Co třeba had ve stínu orla? Jo, had ve stínu orla.